Tak čau, to je Dedalik a Michal, vítám vás u dalšího dílu tady z ukázky mých povedených replayů. Tentokrát mám ty replaye připravený tři, že to řeknu replaye teďka z března, čili já se budu štít stopky dneska na pátek 29. března, teďka je čtvrt na jednu odpoledne a no, mám připravený tři replaye, to je první část, pak bude ještě druhá část, ta bude trošku delší, tam těch replayů bude trošku víc, no, jinak novinky, co se odehráli od minulého dílu, tak dokončil jsem tady kampaň na Štuga, takže už jsem se na něm odehrál jednu bitvu, první a poslední, jsem posádku je Škorpiona, no. Dostal jsem velký park, nastřelil jsem 300 damage, no a včera jsem se teda připojil do Slavu, klanu, takže tam, stick, no. Tak jo, čili já to teda si nemusím jdu prodlužovat, říkám, mám připravený 3 replaye, ještě jde brzo další druhý video, kde jich bude trošku víc. A to se ještě pojíme jinak tamhle návrat do minulosti. To zvědavit, co se stane s tím psem. A je pryč. No, návrat do minulosti na verzi 0.7.0, pokud se nepletu, hra už je zpátky. No, takže teda se nemusím díl prodlužovat a můžeme se jí pát na první replay, tak jo, že u prvního replay zatím čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 23. února ve čtvrt na jednu noci a mám teda tu pětkou Artinu do lefa, máme tu mapu kampánie, šestkový matchmaking, tak jo no, ten den toho třeba 20. února to jsem si zahrál pár bitev jenom. No, od pátka na sobotu byl jsem trošku ospalý, takže jsem hrál jenom s Artinama. KV100 a pak jsem se dal do bytu tady s tím, což je ona, tady ta, no a říkal jsem si, že prostě zajdu sem, klasicku do křovíčka, no, tady je tady pozval do čety. No, bude to bitva o tom, jak prostě využiju ten krátký reload, necelých 8 vteřin. Mám tu žrádlo, plný bratry. No. Prostě 8 vteřinový reload, to je prostě znát. A pomůže mi vyhrát tuhle tu bitvu. Společně s dobrým spottingem to pomůže vyhrát tuhle hru. No, jinak rozložení týmu, no. Máme možná, co se týče statu, lepší tým. Ten tam druhý nejlepší. Lepší je už jenom ta 59 16. No, říkal jsem si, no, tak sítěj. A samozřejmě, že nic nespotnou. Jak jinak? No, prostě. Ale jsi říkal, že prostě uvidím, jak to bude vypadat. Zajímá mě, proč tady zase nemám zapnutý server cross. Když přitom tady ho mám zaškrtlý, já mám to stažený, ten mod. A já jsem si říkal, že škodovka. A už to nějak zapadlo, ta rána. A tady ta škodovka šesková, ta je dobrá, protože tu probiju na bok. Tu krásně na bok probiju, že to dostane za nějaký vždycky 2-3 kila. Sledujte. Na 4 kila prostě vypnout. Šestkou škodovku prostě s pětkou Artinou probiju. Dobr. Ty šestkové škodovky ty mám rád. Tady jsou takhle hezky bůčkem. Jenže mám pocit, že mám že ji probiju ze předu. Jsem to taky myslím jednou stalo, že jsem ji probil ze předu. Je 34, no. A říkal jsem si, sakryš, když tady máme ty heavy, to by mohlo vypadnout celkem dobře, a takhle tady taky tak stojí. To už bohužel neprobil, no. To je škoda. Když jsem vám koukám českou vlaječku, to je asi Čech. No, že to je 195. To je Čech, zjistíme, nemá vlaječku. Druhá. Ještě potřeba dvě. Bohužel však on hostil rozseka toho Churchilla. Excelsior už je taky dead. Nechápu, co tam dělali. No. Tady to je jednička. Marda, toho jsem si říkal, no, po další 200. Možná moc nám zastaví prostě. Zastaví se tam, blbec. Prostě celou dobu jede, tak si předmířím a hnedka se tam zastaví, tak jsem si říkal, yes, no, bohužel. Je to letělo, kam jsem mířil, jak by se ho trefil. Ještě jsem tam zastavil ten strom a přece jsem tam netrefil. Já neumím moc předměřovat, no, to je problém. No tady jsem si říkal, sakra to netrefím, ale Hetzer, to by mohlo projít, co? Tahle rána.
Má track? A prostě opraví se mu to, jen co vystřelil, ale zdechnul, takže to je jedno. A tady jsem si říkal, či krása, no, tak tohle to bylo hodně zajímavé, jako jestli tady to trefím. Říkal jsem si, tak co se tady spotne za tajnička, Marda, nebo co pak kde bude. Nebo už na to PZ-ko nemůžu, ale dobrý, on stejně zdechnul. Ale vypnutí ty škodovky na začátku, to bylo dobrý jako. Já jsem si říkal jako, že hele, jako ono by to mohlo být, ale to je teda hrozný RNGčko tohleto. To už bylo těsný, to už bylo hodně těsný. Nábojů mám dost, nabijím krátkou takže, dobu, takže ono to fakt nakonec vyšlo. Asi na čtvrtou ránu myslím, že tohle to bylo. A fakt to vyšlo, ty kráso. To jsem fakt čuměl tady na to. A tuhle tu ránu prostě viděli jste, co tam trefil prostě mezi těma dvěma střechama, takový malý kousíček. Lol. Já jsem si říkal, ty on to má i splash, jo, tahle na to se fakt divím. Jenom tam blind na nějaký, a jsem si říkal, že tam zkusím poslat tak jedno, ale buď to zajel někam dopředu, nebo odsouval, nevím. Takže jsem si říkal, hej kámo, s tím kehem, chceš to zase riskovat? Nevěděl, co se říká z toho týmu kolegovi. To by se stejně netrefilo, jsem zkoušel hrát trošku na splash. No. Vlastně bych to nedal tady to trotilo moc do toho, jak jsem si říkal, zkusím poslat toho blinda ty jedničce, taky to nevyšlo. No jo. A jsou furt ty dvě metka z toho jedno šestkový. A docela dobrý metka, jak jsem si říkal, hele, to by mohl být kill, co za 200. Dám za 70. Třetí jako kam jsem to poslal. Já jsem dal jenom za 70, no tady prostě ten reload, kámo. A 120. Jedna rána za 70, druhá za 120. OK. Tady to je 50, no. Tady M8 jsem si říkal, tyjo, to se musím zbavit. No já jsem ho tady střílel po té P26, ale já jsem si říkal, že ta M8, že to by mohlo vyjít, co? Pene? Už někde v řeči. Tak tady ta P26 je mrtvá, možná jsem se mohl střílet do něj, byl by kill, tak tady jsem zkusil poslat dalšího blinda. Se to nevyšlo, no a tamhle je PZ4. A je vidět, má 114 zápek, což je na ránu. A už bych se ho všiml dřív, tak bych se ho zabil. To bych jsem zabil. Čtyřkový metko do boku bych jsem probil. Tady byla trefa a blind a tady jsem si říkal, tak ty zamničíš ty plůtky, to děláš ale chybu, kamaráde. Zajíždíš? Pozdě, pozdě. No vteřinku dřív, kdybych nabil, tak by se ho zabil. Já jsem si říkal, zkusíme hrát na splash, bohužel. Barák. Já jsem si chtěl trošku po vodě, protože přece on tam ten kámen docela brání už tady. A už tady máme celý kruh. Už je to jednodušší. Ne, trefu ten barák. Zkouším, jestli by tam náhodou třeba nevyšel ten splash. Těch 9 HP, to není moc. Zkouším poslat další, si říkám, on je tady vidět z druhé strany, lol. Easy. Tak seš kamaráde mrtvej. Ano. A teď je tady tenhle ten. Tež už je taky na ránu. Tohle dám. Ha, 59-16 je rychlejší. No, 59-16 to hrála hodně dobře, už má 4 kg stejně jako já. A je, co si říká, tak kde pak jsou ty artiny? Kdybych pomalečku mohl začít s nima, co? A já zkusil blinda. Teď se tady stalo někde to ojko. Tady vystřelil, tak jsem si říkal, no. Možná jsem mohl zamířit o ten křovíčko dál, až někam. Pravděpodobně bych zamířil tady na to zadní, tak si myslím, že tam bych ho možná trefil. Pokud se samozřejmě nepřesunul. Víš, jako ty jejich karty nejsou moc dobrý. Spíš to hodně špatný. Jeden lepší než druhý, ty vole. Tady mě M5916 pozvala do čety, tak samozřejmě jsem to přijmul, bratři si hoděj, ale ještě to není furt vyhraný, jako. A říkal jsem si, no, tak teďka kde jsou? To ojko, to je hrozný problém, to ojko. Nevím, kolik má HP. Je to docela blbec, jako na 38 tisíc, 37 tisíc bitev, 900 venko, ale... Říkal jsem si, no, tak budu mířit postupně před něj, jako ten náš není úplně na ránu. Ani od toho ojka, ne, když neby mu sebral půlku těch HP. Když se má to velký dělo, který má Alfu 300.
Asi 100 nábojů. A jsem si říkal, jako, že si zkusím přemířit. Tady je ta M8, bohužel fakt na toho nemůžu. To už je fakt moc hodně. To by podle mě ani netrefil Gucci, myslím. Já si říkal, no ten prostě musí vyjet. A tady to nehraje vůbec špatně, snaží se ho na bejtě. Já jsem si říkal, pojď. Já jsem to ještě marknul, jakože tam už můžu. A tohle si myslím, že toho mám krásnou šanci probít. Jede, jede. Já jsem samozřejmě, já jsem zaváhal, možná jsem ho tam mohl trefit, jako by jsem ho tam možná trefil. Já jsem si říkal, no tak pojď tady na ten růžek. Pojď. Teprve se ale 16 to hraje pět, hodně dobře, jako. Hodně ho tam bejtí, to je dobré. A tady kolečko. Těsně, kdyby to šlo víc doprava, tak bych ho trefil. Tak tady, no. Hop, letí, letí. Za 18, ty vole. Fakt, nemohl to zaletět ještě o ten metr dopředu. No tak tady ho zabil. To je 40. Je vůbec, je u nás na bázi, aha. Tady jsem jako na něj klikla, že by jako mohl jet z druhé strany. Je to není moc blbej, ne? No. Je to jako to jejich ojko, no. Když se hledali, až se našli. Už jenom ten název klanu prostě. Já tady je líp vidět. 040 070. Jako to už jenom prostě ten jejich název klanu je. Teda epic. No a tak a já jsem si prostě říkal, že je koč. Rád bych si ty bratry dal. Tak se jako zkouším trošku přesunout. Abych měl lepší dostřel tam dozadu. Pokud netrvalo, než jsem se zorientoval, kam to vlastně mířím. Aha. Tady teda, jako jsem si říkal, no tak dobrý, tak teďka tam najde nahoru a mohl bys potom to ojko. Co? Nebo ty artiny někde? Tady jsem si myslel, že jsem tam viděl, že by tam vyletěla rána. A asi jo, když to nám zkusil ten blind. Kámo, mě jasně, ty artiny jsou někde tady a dělal jsem se tady, že jsem ho netrefil, přece jenom takhle tupí lidi, že se přesouvají. Já musím přijít jenom, že já na posledních 7 nábojů, to nějaké ty blindy ty dostály náboje. No jsem si říkal, no tak teďka kde je to ojko? To ojko bude problém, to byl ojko bude hodně velký problém. Chcete prostě o tom vyčekávat. Oni se dělí 56, když se bojí jako to, jako jestli mu na, jestli naloží za 300, tak potom ty dvě artiny už ho dodělají jako, a to by byl průser. By to je 40, to je hrozně špatný člověk. No jsem si jako říkal, no tak teďka kde stojí, bude furt za tím šutrem? Kam mám pokrytý celý tady ten, celou tady tu oblast, takže prostě kde bude, tak tam se jenom zamířím a vystřelím. Problém je, že to chvilku letí. Přece jenom střílím přes celou mapu. No tak 59-16 už jede. Svítí jen 41, jak jsem si říkal, že tomu, toho mu nechám. Myslím, že by to tam dolítlo, jak on byl zabil, a tady je to ojko. A to ojko je problém. Na 104. Tak ono tady bude točit kolem kamene a já ho budu každých 7 vteřin hitovat. Teda pokud samozřejmě neudělá tohleto. Tady další. Za 91 track. Koukám, že to dokonce jí zahořel, jo. To jsem si všiml až teďka. A koukám, tam má to malý dělo. Někde co dává jak 170. A já jsem si říkal, ty vole, nech mi ho aspoň. Nech mi ho. Aho. Jako to mě mohl nechat. No, takový výbuch prostě. Lol, ten výbuch. Ale jsem si říkal, tak se dej tu píču, jsou medaily. Tak a je to. Škoda, že jsem se nedal o kill víc. Kdybych se dal o kill víc, tak jsme měli zásadní přínos. 12 killů bychom dali. Nebo když by pozval tu T40, tak bychom si to dali, tak bychom si dali zásadní přínos. No, škoda, no. Taková teda z mé strany 13 damage, možná nějaký blind, 3500 venko, 4 killy, 18 teďka do toho ojka na konci, no.
Já si myslím, že je celkem pěkná bitva, či můžeme jít na replay číslo 2, či od druhého replay zatím. Čus! Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává v neděli 10. března ve krásný čas 22.22, no, mám GVR stovku, byla mise, že za odehrání 5 bitev jste si mohli získat 5 nějakých znaků na tank, nebo nějakých těch emblemů, nebo jak se to jmenuje, no a máme teda tady, já jsem se to myslím udělal, 5 bitev odehrát bylo docela v pohodě, no takže máme tady teda mapu Westfield, osmičkový matchmaking, no, složení týmu, ale mají dobrýho Petna, je vtipný, že z našeho týmu jsem nejlepší já. No, no a já jsem to říkal, že prostě uvidím, jak to tady dopadne, zkusím se zamířit nahoru, že tam moc tanků není. A že uvidím prostě, jak to tady bude vypadat. Tak jo. No a vidíme, tak jsem se klikl, jakože jsem mířil, aby zhruba věděli. No. Aspoň tu se tady Conqueror, tak dotahuju, zajímavé mě, proč se není vidět servový zaměřovač. Střílím, ale Conqueror couve, ale on se stejně trefí. Naštěstí teda naletěla relativně doprava, takže on, i když jsem Conqueror couval, tak to stejně koupil. Druhá rtina už tam taky poslala, tam je 40. No a tady jsem si říkal, jo, tam je prase vzadu, wow. Dobře, tak prase ztratilo půlku svých hápek. Že ho trefilo naše prase a probilo, ale jsem si říkal, jo, tohle bude pěkný, tady je oho. A já jsem si říkal, o, tak tohle bude hezký, zůstaňte tam u sebe. Tak jsem vystřelil. A nakonec jsem dal společně tomu Conquerorovi. Oho, dostal pouze stám, protože se rozjeli dopředu. Škoda, no. Takže si se čtyřkou šemrnu a co to... Jo, to je blbec, dobrý. Sice je to dělo pryč, ale co se dělat. No ale jsem si říkal, jo, tady je ten Patton, jo, tak co jsme museli taky poslat ráno. Ať nepřežil s půlhápkama. Patton hraje Haldown. Myslíš si, že má pancíř, tak já musím vysvětlit, že ten pancíř opravdu nemá. Jo, všem to je zase, tady to je tak nejstarší, co je ten zaměřovač dělá. Ale ta krána spadla před ní, že to šlo jenom za nějak za 180. Splash. A říkal jsem si, hala, kill, prase tu nás. S tou artinou ještě prase zabitý nemám, tak jsem si říkal, že jako to musím dát. Není to tak špatný a od prase to nechci dostat žádný tank. To jsem hodně jistý, že jsem si říkal, že tady by to mohlo být docela pěkný. Toho trefit a on se nám rozsvítil to prase. Což zajistilo to, že se nám ten kill, i když jede, bude nestihne těch 62 tis, splašen ten na pohodu. Takže jsme si teda zabili prase. První oběd z jejich týmu. A říkal jsem si, to máme Conqueror na ránu, oho. A teď jsem si říkal, ty kraso, vysvětlete tam ještě pánové takhle, tohle by mohlo být dobrý, to jde damage všem třem. Takhle jsem si říkal, že se vám kill toho Conquerora, ještě když ho tam oho takhle pěkně zablokuje. A já ho nerovnu. Trefil jsem karavana za 3 kila a... No, to jsem aspoň změnil asi z 500. To asi trefila ta S7 5, to tak vypadá. No a... Ten Conqueror, za kolik tam dostal? Karavan 300 a Conqueror za 150, ok. Jak jsem si říkal, hele, bombarder. A nakonec si to dala ta M40. Nakonec si on dal toho bombardéra. Škoda, těsně mě to uteklo, tyjo, pár vteřinek. Tak tady oho. A zápal, to byl druhý zápal ten den. První byl, když jsem za 1500 upálil T62 na Runbergu. Hrál sidescrap. U baráku hrál sidescrap. Tak jsem ho upálil. Možná někde pustím screen. V tabulech potom, říkám za 1500 někde zahořel. Hrál sidescrap, no. Tak jsem vysvětlil, že sidescrap asi moc ne.
Tak je strojka. Na 180, to jsem se chtěl opadat, kam jsem to trefil. Tři kritičáky, dáme nám tři kritičáky a dáme jenom za 180 to prostě. Jako já mám M43, já jsem si koukal, že máš teďka. Ještě jedně psát, jakoby se stáhnu, že... Jako... Měli jsme tenečka ještě u té vesnice, jak jsem si říkal, že jako dobrý, tady by se mohl vypnout to slučko. No, nakonec to bylo pro Jetto, ale jsem si říkal, no, tak tady na tu stranu jsme prohráli. Tady je Petr a tam jsem si říkal, hele, tady je kill. Se potřebuji zbavit toho děla, když tady je to oho, tak jsem si říkal, si damage nebo kill. Oho, zase, tak to bylo jasný. Zkusil jsem to. A napřímo jsem se trefil. Napřímáka. Takže to jsme měli i strojku dole. Teď je tam to oho, červený. Sledit zabitel 300 venko, no dobrý hráč. Jsem si říkal, pojď, bude kill. Nechal to zkrátě a mezi tím vypášel Borsiga. Tady je Patton, tak jsem si říkal, ty já musím zabít to oho. Tak jsem si jako, že říkal, zkusím to samý z toho, co je strojku, ale to už jsem si říkal, no to už je dlouho, to nebudu zkoušet. Jsem si, mezi tím zamířil jsem. Centurion down, 54 down, takže nějak mu to tady zvládlo, je to na té straně. Ale jsem si říkal, no. Teď už moc nestihnu, je to byla sebevražda, už hodně spadli, než bych to vyjel. Teďka už tady musím vložit zůstat za těma stromama a doufat, že mám aspoň nějaký kamo trošku. No, máme tady už 1800 nastříleno. Nějaký blind tam možná je. No ty je z trojky je blind, že to měl 760 HP, že to není nic moc, no a to si měl ten assist, no. A teď jsem si říkal, hele, borcik, damage, nestřílejte do něj. Tak jsem ho splašnul. Na 360. A už neodjede, myslím. Ne, neodjede. A dostal jsem z něj dalších 400 nastanováno. A teď jsem si říkal, no teď se potřebuji zbavit to, ty 54, pokud by to šlo. A má to vřešel M43, já jsem si říkal, zkusím Martiny. A tady ten náš light, prémiovej, kolovej, tak jsem si říkal, no tady byla ta. A jsem si říkal, hele, to je vlastně dělík. Pak jsem to zkusil on takový sát, prostě nechtěl jsem to naměřovat. A zkusil jsem to i trefou napřímo. Vlastně se mi dařilo, co se týče RNGčka, ten den. A jsem si říkal, sakra, oho, zpátky za stromy. A dobrý, On byl i daleko tady nevěděl, nevyšel si spod toho dobrý, tak 9-2 není down. Koukám, že já neměl tahle jenom splešla lehce. Tak jsem si říkal, že by mohl být kill, tenhle se postará o tu M43 a jsem si říkal, pojď, bude kill, nevyžerte mi to nikdo. Blind? A blind vyšel. Takže jsem pozval M43 do chaty. Každou chvíli to přijme. Teď jsem začal psát do chatu, ať to přijme. Jsem mu psal plus accept, no teď jsem ho pozval, takže teď jsem mu to začal psát. Já jsem viděl, že to nějakou chvíli už nepřijmul. A už ho přijmul, čili pokud jeden z nás nechcípne, tak máme bratry. A už je jenom ten Patton. Tak jsem tady psal jako, že díky, že to přijmul. Nebo, schválně. 14 000 zbytek. 1300 venko, není špatný hráč. 52% win rate, není špatný. Lepší než 80% na EU serveru. No, tak jo. Tady Petem, bohužel jsem se netrefil. 43 taky ne, koukám, že jsme oba dva trefili ten stejný kopec. Pak jsem si říkal jako, že kámo, vydrž tam, ještě nabijím, stůj tam. Light stříl hečka, jedno, ani jedno neprobil. Petn, tak jsem si říkal, pojď back, kill Petna, ale to zabije to, proč je to? A dej přes ručku. Ten Petn to hrál špatně. Bohužel však už byl sám, takže neměl šanci. No a čuj teda, z mý strany 2600 nastříleno, 1800 nastanováno, nějaký blind tam je, že máme o něco víc, určitě mi ta IS-3 ten kill, no. Tak jo, no, čili sekundár splněný. No,
2500 venko, 3 kily, bratřivé zbraně, plus ještě nějaký určitě tam jsou, takový ty, co jsou na té levé straně, ty relativně nepodstatný, no. Já si myslím, že je celkem slušná hra, tak jo, že můžeme jít na replay číslo 3, čili u třetího replay zatím. Čus. Tak jo, poslední replay, tahle bitva se odehrává 25. března o 8:30 večer a snad po dlouhé době včetně se Zekrem, asi po 3 měsících se mi ho povedlo přemluvit, aby tu hru se zapl. No, máme tu čistý jesítkový matchmaking, mapa Malinovka, já mám Super Conqueror, Zekir má 277, no, tým je relativně docela dobrý. Je Tartin na Malinovce, to je zrovna. Vize jsou jenom 3 fyzicky, ale Bečet má 3 náboje, takže plus 2, 9, 2, tak to je v podstatě jako bych po těch Tartin 5, no. No a co se když jsme se rozhodli, že Pervek na kopec, když trošku tu taktiku pozměníme, to uvidíte. No, tak už tady píše, že Pervastan. No, jinak to rejpali, ano, hraju to full go, protože si to můžu dovolit a chci to tak hrát. Nic mě v tom nebrání, takže ano, hraju to full go a fuck off. No, tady se mě zramoval náš bečet. Dáme svítí jejich bečet. Bylo mě jasný, že se rozsvítím, to bylo úplně jasný, že jsem se tam otáčel. No, vyslal jsem tam jednu ránu. Bohužel jsem se netrefil, někdo mu dal za jedno HPčko, to nechá, pak se to povedlo. No a druhou ránu taky jsem se netrefil, teď jsem za jízdy, no. No, že teda už jsem tam nevířil, že už byl stejně mimo render. A jo se, no a se taky jsme se dohodli, vplůvilo to, jak jsme se měli. Že se zakempíme tady v těch stromech, na který teď za chvilku přijede a že na ten kopec bychom ani nedojeli, já určitě ne, mě by zůstalo tak 500 HP, jo, Zekir už tam je na pozici, no. Všem tady to bude trošku jednodušší, jen tak nás nespotnou a závěr budou muset, nebo oni na open, až tak pojedou, takže no, já jsem si prostě říkal, jako, že tam nepojedu, nechtěl jsem tam jít, měl bych 500 HP, než bych tam dojel. Takže tady trošku schodil strom, já bych trošku zvýšil kamo. Tak tady jsem tam zabral křoví a jsem si musel schodit stromy. Tak. No. A vyčkával jsem. Jsem říkal, že to začátku budeme vyčkávat a pak teprve to trošku... A pak to bude zajímavý. Až dal bych se do druhé půlce hry. No, tam se spotla i F7. Já jsem si říkal, no jako já tam nejdu na kopec, to je blbost. Takže jsem zkoušel, jestli náhodou by nebylo vidět, ale už jsem viděl, že na mapě přijel do té spodní části toho vrcholu toho kopce, že tam už ne. Artyra se trefila, nejde naše prase. Moment, jenom. Já to chci něco mrknout. Ne, to prase jde takhle zatím. A ještě to prase bude mít trošku roli. No, a já jsem prostě čekal. A co já jsem se, abych ty křoví měl neprůhledný, on se trošku popojil, že jsem neviděl. A, už je spotla je 7, ale tohle nemělo cenu střílet, to by bylo na Howdown. V podstatě perfektní Howdown tam měl, a nic mu tam takhle může dát damage je Artina. Že hvězda není v téhle hře, tak jenom Artina tam je a když 7 to je ta pěkně najitovaná, a říkal jsem si, hele, buček věř, že to by mohlo. Bohužel. Bounce. No. Tak jo, ta druhá je 7 jede, jsou včetě. Tak jsem si říkal, no, bounce do boku, taky roleplay taky bouncenul. Ani neznat to nechal po, jak je to možný, ale stalo se. Oni mezi tím přišli volajta. Tady jede bečet, tak jsem si říkal, ty vás jaký bečet. Tak já jsem dal za 400 a prase ho dodělalo, a jsem si říkal, Super Conqueror, ale já nesvítím, takže máš smůlu, kamaráde. Takže bečet je down, to bylo důležitý ten bečet. Je se dneska bohužel není vidět, no. Perkonkoro dostává od Artiny. Druhá Artina tam přijítala, to přesně by se dělalo i u mě. Kdybych tam měl ten kopec, takže jsem nechtěl. To jsem pak nechtěl jít na ten kopec. Byla blbost jít na ten kopec, bych tam nedojel.
Takže tady čekáme. Čekáme a přemýšlíme. No, přemýšlíme, spíš čekáme, co vymyslí oni. Mají na kopci tři tanky, které mají dost slušný holdown. Takže prostě je to na nich. Oni musí. My to musíme počkat a vydržet. Trochu náš tým se tak ne, nějak rozestoupil k masa. Jaké viny jsou na to, na bázi. 62 se snaží spotovat. Martinek tam prostě poslala, druhá. Ještě jedna, ten jsem si říkal, jo, kdyby tam teďka ještě měla ta jedna artina nabito, tak se já bombarder. No, ale to už je pozdě tady to. Maximálně by takový byl jeden z těch, jednu z těch dvou IS-7. No, 62 dostala taky od artiny. Byl pravděpodobně ten beče podle toho damage. Tak to bylo na direct a dostal za 2 kila. No, já jsem si říkal, že uvidím prostě. Uvidím. Koušel jsem, nebyl vidět, jak jsem zase celoval, aby mě nespotu náhodou, to je super konkurál svého kopce. Myšel jsem, že Vojka stojí za šutrem, ten by ho nerozsvítil. No ale zbavili jsme se aspoň jedný E7, to je dobrý. A za kryté D, tak jsem se, tak jsem si říkal, že ho teda v tom nenechám a že pojedu taky. Přece jen mě zase neblečí na tom TS-ku, že jsem ho v tom zase nechal, že jsem ho nechal zdechnout, no. Super Conqueror. No jako. Nešel jsem. Učko nebylo vidět. A moje druhý Super Conqueror, to jsem dokonce spotil já. Prostě spotil tank, když přes nám, když mezi ním a mnou je ještě Zekir. No přece jenom to je můj spot, no. Bylo trošku vtipný, jsem to spotil. A nevím, jak si funguje spotting systém VVG. A už jen dostávám plný spoty, dvou půlku dostává Zekir. Artinka, no jo. Tak jak jsem si říkal, no, já je zkusil možná vyjet nahoru, aspoň trošku. Jako, bylo mě jasný, že tady teďka to musíme docela rychle přejet. To je akorát dva super konkurorové. Je sedmičky jsou down, tak jsem si říkal, tak to pak uděláš kamaráde. No. Artina za 65. Tam ten druhá Artina se taky trefila, taky už mám koukám zase stan. No jak jsem si říkal. A já klidně toho super konkurenta vyjedu, ale potřeba by ta 62 jela se mnou. Kdyby ho náhodou cinkal. Tak potřeba by mu někdo dával damage, nebo zdechneme. Tak jedu. Rána, on se netrefil, takže vím, že nabiju dřív, čili jsem si píkl. Ding. Jednoho tam probil, po druhého tam si... No, OK. Tak jsem si říkal, že tě zkusím facelagnout, kamaráde. Jo, že když facehugnete super konkurora a na ně trefuji ten druhý, tak tu retring. To je weak spot. A ne, teď mě trefá 62, nechápal jsem proč. Ale já jsem si ho stejně zabil. Tak jsem si to ani neopravoval, nebo potřeba, mám rychlý opravy. A říkal jsem si, no ne, Zekir, nech něho, já ho zabiju. Zamířil jsem si Abanu, abych měl jistotu a padl druhý kill. Tak, takže Zekir jede, říkal jsem si, zkusím něco nasvítit. No. Mezi tím dostal od střeva. Jsem se optal, kde je, a on říkal, že prostě někde vepředu. No, už taky svítí, jak jsem si říkal, pojď, chceš vidět, jedna. Pod damage. Jsem si říkal, pojď, dostaneš druhou ještě. Nestihneš vět, nestih vět. A druhá rána. No. A už jenom Martiny. Taky říkal, že chce aspoň jednu zabít, no. Nakonec se mu to ani nepovedlo. Chudák, to byl hrozně naštvaný tady tu hru. Moc se mu tady tu hru nenastřílil, no. Já jsem docela dobrou, no. A už se dělal taky nevystřelím, to už rovnou můžu říct. On je to účko. Když to dal za kilo damage. No, takže teda z mé strany 3000 nastříleno, 2 kily, 600 assist. No, 5500 venko prostě.
Jak hrát malinovku, když je petartin a vy nemáte zrovna ultra rychlej tank. Asi nějak takhle. By to skončilo 15-4. Já si myslím, že k tomu není co víc říct. Tak jo, čili můžeme jít na... Čili to byl ta poslední replay, pardon, jsem přesně, jak to byl poslední replay, čili já děkuji za shrnutí, doufám, že se nám líbilo, doufám, že se nám líbily ty bitvy, no. Kam. Můžu tady na to celkem další díl, ale chtěl jsem to ukázat to co nejvíc, takže vám tady děkuji za shrnutí, doufám, že se nám líbilo, doufám, že se nám líbily ty replay, ty bitvy. Snad se mi to trošku pomohlo, ohledně co se třeba týče taktiky a no, zase teda někdy u dalšího dílu mých povedených replayů zatím. Ahoj.